Slovenská požičovňa filmů uvádí. V hlavních rolích v českém znění Václav Postránecký, Vlastimil Zavřel. Bláznivá komedie 2. Dále hrají v českém znění Jindřich Hynke, Zdeněk Blažek, Jaroslav Wagner, Monika Hladová, Miloslav Majzlík, Karel Hábl, Karel Richter, Marcela Martinková, Karel Urbánek, Stanislav Lehký a další. Námět, scénář. Kamera. Výprava. Kostýmy. Zvláštní efekty. Hudba. Střih. Vedoucí výroby. Produkce. Režie. Díky, nechci. Děkuju, ne. Ne, říkám vám, že už to stačí. Děkuju, je to čistý. No, teď vidíte. Nalep, no. Podívej, on spadl. Vůz číslo 7, slyšíte? Odpovězte. Nejsme náhodou vůz číslo 7. No, já nevím. Nemůžu si vzpomenout. Mrkni se, jestli to není napsaný na boku. Na boku říkáš? No tak počkej. Hned to bude. Hned to bude. Někdo klepal, řekni mu, ať vejde. No tak co? Jaký co? O čem to mluvíš? Aha, nestačil jsem to přečíst, nebyl čas. Vůz číslo 7, naléhavá výzva. Moment, odpověste. Kolega se koukne. Jsme to my, odpověz. Ale jo, tady vůz číslo 7, mluvte. Okamžitě jeďte do ulice Del Pendio. Zraněný řidič motocyklu. Zapni sirén. Sundejte mu tu přilbu. Nedělejte to. Ne, co když má něco zlomeného? Sundejte mu tu přilbu. Radši ne, prosím. Už je sanitka. No konečně. Nedělejte konečně. To, už je tady. Prosím vás, držte mu hlavu. Hlavně hlavu, prosím vás. Nehýbej se. Držte hlavu.
Zase jeden idiot. Jezdí si to jen tak bez helmy a když se stane malér, ještě si to stěžuje. Takový mám nejradši. Jo, tyhle frajery s knírem. Člověku se dělá špatně, jak jsou blbí. Pane, promiňte, tohle není on. Dej si poho. Prosívka. Ale to... Co se to děje? Ne, já nejsem zraněný. Ne, to nejsem já se cítím báječně, pánové, prosím, já se cítím báječně. Ne, mě opravdu nic není, nechte mě. Nekecíte nám do toho, nechápete, že jste v rukách odborníků. Nandej mu masku a dej mu ránu kyslíkem. Ne, já nechci, nechte mě. Rána. Kyslíkem a tohle je maska. Tak, už je maskovaný. A jeď! Toho raněnýho jsme už naložili. Je to OK. Hele, to je on. Lapneme ho dole pod schodama. Sakra, kam se ten bídák ztratil? No, já nevím, ale musíme ho najít. Až na něj kápnu, zpřerážím mu nohy. Náš motocyklista. Jak to, že mě předjíždí zprava, ty hajzle? Já tě naučím. Nech si tu masku, jo? Pomoc! Poslyšte, jste raněnej, nesmíte se hýbat. Musím vás zavést na neurologii. Blbečku, měl bys pochopit, že jestli hned nenastoupíš, zažiješ se mnou moc ošklivý věci. Ty mám na starosti jenom tebe. Dělej, nastup si. Tady máš trochu kyslíku. Teď si mě fakticky naštval. Zabrzdi a nasedej, protože jestli rychle nenastoupíš, skončí to s tebou moc bledě. Rozumíš? Dělej. Nesílej na něj, mohl bys ho poranit. On si nakonec doopravdy ublíží. Já jsem advokát! Byla trefa. No ne, 9 jednou ranou. Udělejte si pohodlí, my se hned vrátíme. S tímhle opatrně. Tak. Jdeme na to. Já jsem advokát. Jistě, no, my to víme, ano. Jenom klid, ano. Typický advokát, motocyklista. To je odsaz mozku, jestli nějaký má. Já jsem advokát. Ano, jsem advokát. Se nějak řízíme, my to víme. Je to za... Už to jde. Všichni je připraveno, pane primáři. Výborně, dejte jí narkózu. Co pak budeme dělat tady s tou dámou? Obou strana augmentační operace prsu. Taky uděláme pěkný nový prsíčka. Já jsem advokát! Je to krásný pocit konat dobro. Dojem. A to jsme zachránili život teprve jednomu, tomu idiotovi. Jo, to na nás bude vzpomínat. No, se slzama v očích. Tamhle jsou zadržné jezdiče pověstnostní nemocnice. Říkají na infekční oddělení. Čiďte je za nima.
Hned si musím ulevit. Teď hned si musím ulevit. Dělej! Kudy! Přes ortopedy! Dělej, člověče, musíme pryč! Jdu! Pro boha na Borodnici, ne! Pozor na moje! Už to na mě přišlo! Rychle! A kudy teď? Přes tropické nemoci! Osoba ji podezřelá z krádeží ve velkých obchodech. Odeberte se okamžitě do přístavu. Dobře, šéf, jdem na to. Tak co? Mám zavolat policii? Co? Hele, už žádný pití, a ven! Ven z mýho podniku! Moc money. Signore, whisky. I want much pití. To je on. To je podezřelý individuum. Moc podezřelý? Moc, to bych taky řekl. Obklíčíme ho, co? Obklíčíme ho. No. Co je to? To je nějaká léčka. To je past. Chlap to na nás narabičil, určitě, podívej. To je mazaný tohle. Napřed ho prohledáme, jestli není ozbrojený. Jak toho? Když ho šacuješ takhle, vypadáš podezřele spíš ty. No, dobře, ale já jsem fakt nechtěl. Koukneme se, co má v kapsách. Tak jo. Stůj, panuku. Paní Sereni, stůj, povídám. Hele, co má pistoli? Počkej, ty darebáku, já ti ukážu. A promiň, já nerad. Prohledám ho radši sám. Potrž mi ho. Tak ty jsi byl na procházce, co? To jsem byl já, šíleně to bolí. Promiň, já taky nerad. A co je tohle? Pán si choleruje, o pěkný flastr. Podíváme se mu na papíry. Nechceš advokáta? Hele, koukni na to. Cože? Ale to... To jsem já tohleto. To jsem přece... Ukrad si mu šrajtufli, zloděj! Okrát úřední osobu, to už je trochu moc! Potřebujete pomoc? Ne, už jsme ho zvládli sami. Tak si pěti rastu. Dělej. No, dělej. Čup. Promiň, neviděl jsem to auto. Rychle do basy s ním. Celý arzenál měl u sebe, ničema. Ahoj. Nechte ho snít ve vězení. Darebáka. A teď se mrknem na ty nouzový východy v obchodech. Jsou vylomený dveře, bude asi vevnitř. Dopadneme ho na místě činu. Nemá šanci. Promiň, co je to? Neboj, máme zbraně, ne? Ale kde? Kde? No, dával jsem je tobě. Kdy? No přece... Ale já... Dával jsem je tobě. No, víš, já jsem je zas... Co?
Už jsi vyzbrojený? Jo, až po zuby, mám všechno, co potřebuju. Jo, a vezmi si taky pár rachejtlí. Můžu se hodit. Když se strčím semhle. A jdeme na něj. Jdeme na něj. A já jdu tu. Tak já jdu tam. Kdo je? Neboj se. Jsem neozbrojená úřední osoba. Na to je zvláštní paragraf. Vyrazím dveře. Pusť mě! Co je snad lev? Ukousne mi nohu, pusť! Tak hele, nejsem tady sám, člověče. Je tady se mnou jeden kolega. Má pistoli a koule. Takovýhle. To zatracený zvíře mi zhyzdilo nohu. Potvora, trhni si nohou, ty. Jsem si jist, že mezi námi dvěma může vzniknout dialog. Mluvíme přece stejnou řečí, ne? Co? Viděl jsem ho. Kde je? Potlouká se tady mezi regály. Sleduj ho. Teď se zastavil. Jseš blízko? Bezoučko. Pamatuj si, že ho chceme živýho. Vraž mu jednu. A co když mu urazím hlavu? Na to se vykašli. Jseš připravený? Jasně. Jseš si jistý, že to byl on? No víš, halo? No víš, když se tak ptáš, tak... Vyliš si oko. Já, ale proč? To snad není nutný. Vidím, dobře. Já ne, to on, ten pán, ten vás dvakrát praštil, já ne, to on. Co teď? Vezmi ho harpunu. Co je? Tou harpunou. Podrž to. Hned. Viděl jsi, co s tím udělal? No, to je všechno podle odborových dot, mám končí šichta. Ano. Takže já bych snad šel, a co vy, zůstanete tu? Ne, já jdu. Udělejte si klidně pohodlí. Tak. Pěkně si to v klidu dodělejte, jen kdybyste pak mohl zavřít dveře, až půjdete pryč. To víte, kvůli lidem, no. Tak nashledanou. Moc nás těšilo, pane. Tak tohle nám nedělejte, konáme jen svoji povinnost. Pozor! Ne, asi ho nemáme. Ale skoro jo. Můžeme po něm pálit koulema. Koulema jo, to je výborný. Koulema, to je ono, jo. Tady jsem, tady. Tady jsem, no. Tak pál. A hop.
Pomoc, neboj se. Jen klid, klid. Klid. Stop násilí na našich stadionech. Pozor, teď. Tady se schováme. Jo, tady. Promiň. Schovej mě. Ale kam? Počkej. A co já? Kroci! Jsi živej? Jak je ti? Ujde to. Co je? Proč vypadáš tak divně? Počkej, vytáhnu tě ven. No tak pojď. Dělej, neboj se. Na tu zimsu nikdy. Hele, je dole, čeká na nás, můžeme utéct jedině po střechách. Dělej. Nemůžu se kouknout dolů, chce se mi zvracet. Mám tě vypíchnout oči? Ne. Tak ti je zavážu. Jo, budu se cítit se daleko líp. Jdu takhle správně? Jo, dobře. Je to dost široký? Jo. Jak je to široký? Asi jako chodník. Aha. Ale tady ten chodník končí. Mám se jít na druhou stranu? Ne. Je tu moc velký provoz. Drž se vpravo, tam je stezka pro pěší. Vpravo. Promiňte, já. Běž. A co to je? Co to je tohle? Nějaká paní? Jaká paní, je to šlapka. To je šlapka? A jak je možný, že... Pomoc! Jdi, prosím tě. Já mám šílený strach. Co to máš v kapse? No přece pendrek. Ještě jeden? No a tohle je ten původní. Zastrč jazyk, než si ho překousneš. A jdeme. No tak nebředem. Poslintel jsi mi celý krk.
No, já vím, promiň mi to. Ale to nic. Když jsem rozrušený, slím tam jako doga. Jdeme dobře? Jo, jo, tudy. Ježišmarja, to je on. Podívej se, myslím jsem, že je tam dole. Musíme se schovat, rychle. Markízu. Tak co? Všechno připraveno? Co? Jo, jo, všechno, všechno je v pořádku. Upozorněme vážené cestující, že v důsledku nepředvídané stávky palubního personálu jsou všechny pravidelné lety odloženy na neurčito. Výborně, dneska stávkujou. Dneska pracujeme my. Dneska pracujeme my. Tak dělej a natankuj plnou. To neslyšíš? Natankuj plnou. Plnou, ne? Běž už. Já musím mít telefonu, za moment bude všechno nažhavený, no tak. Proč pořád já? Protože já jsem na kerosín alergický. No. Haló? Zde aerotaxi. Jo tak, Frankfurt. Jo to máme, to je nad Mohanem, že jo? To by šlo, to by šlo. Haló? Odkud? Tyrany přes Pary? A kolik vás je? 6 000? No to ne, no 6 000 to nejde. Sežeňte si na to loď. Prosím, prosím. Musíme se na to podívat. Poslední dobou nápadně stoupá spotřeba. Člověče, co tam děláte? Blázen. Dobrý den, promiňte, já jsem chtěl... Co chcete?
Zkus to na maximum. Kam teď? V tři se budu v bezpečí. Tady mě nenajdou. Tak jdem na to. Co se děje? Teď zkusíme tuhle turbínu. Tak fajn. Vypni to! Vypni to! To byl fofr. Vystupovat. Pardon? Au, to je moje noha, pane. Co to děláte? Tudy, prosím, pane. Au, au. Promiňte, to je příruční zavazadlo. Ne, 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 já nejsem zavazadlo, já jsem advokát. A promiňte, prosím. Prosíme, vážené cestující, aby se odebrali ke vstupní kontrole a vyřídili potřebné formality. Jsou tyhle aerotaxi opravdu bezpečnější než normální linky? Ničeho se nebuj, jen se mě drž. Dobře, budu se tě držet. A počkejte, důstojný pane, vezmu si vás na starost, můžete se na mě slepě spolehnout. No pojďte, pojďte, pozor, půl přes cestu, abyste přes ní neupadli. Kuřáci nebo nekuřáci? Nekuřáci. Budete platit za nadměrné zavazadlo. Jak to? Nemám žádné zavazadlo. A ty vaky, co máte na sobě, to je jako co? No, dobře, dobře. S dovolením, prosím, dejte přednost tady, prosím. Promiňte, neviděli jsme se někde? Ne, určitě ne. Prosím tě, vždyť on vůbec nic nevidí. No jo, už to vidím, nevšiml jsem si. Nic. Nic se nebojte, postaráme se o vás. Dostanete místo u okýnka. Jasný? Děkuji. Prosím. Je důstojný pán spokojen. Promiňte, můžem si tím letadlem být úplně jistí? Tady jste v rukou odborníků, vy idiote. Promiňte, neviděli jsme se náhodou už někdy předtím? Svět je maličký jako vy. Běžte, běžte. Pomozte mi! Nemůžu se dostat dovnitř ani ven! Ty tam zarazí! Pomoz! Je to že to nebude! Vy dva tady nedělejte bordel, stoupněte si do řady. My jsme siamská dvojčata. No, podle přízvuku bych ani neřekl. Siamci, nesiamci, letíte spolu? Ano. Kuřáci nebo ne? Já jsem kuřák. Já ne. Tak vy dopředu a vy na ocas. Už jsem vám říkal, že jsme siamská dvojčata. A já vám zase říkám, že nařízení platí pro všechny, pro cizince taky. Pojď složit tu kontrolu. Jdu na to, dovolte, pánové. Tohle nás bolí. Dobré, si rostlí. Dámy a pánové, vítáme vás na palubě. Za okamžik startujeme. První přistání bude ve Frankfurtu nad Mohanem, kam patrně dorazíme, řekněme, mezi 7:00 a 13:00 hodinou. Když to všechno půjde dobře, samozřejmě. Žádáme vás, abyste seděli zpřímeně a pečlivě se připoutali, rozumíte? Jo, jestli chcete kouřit, klidně kuste. Co se má stát, to se vždycky stane. Teď vytáhni klapky. Cože to teď mám vytáhnout? Ale ne, tohle ne, ty jsi nerozuměl. Klapky, co jsou pod křídlama na startování. Klapky. Jo. Tak a jdeme nahoru. Jdeme. Jdeme? Jdeme. Jdeme.
Dámy a pánové, přejeme vám dobrý den. Obraťte prosím svou pozornost na bezpečnostní vybavení našeho letadla. Kyslíkové masky jsou uloženy v označeném prostoru. Na podlaze letadla jsou umístěny hasící přístroje pro případ požáru. Nouzové východy se nacházejí ve středu letadla. Jeden po vaší levé ruce. Druh popravé. V případě nevolnosti najdete na zadní straně sedadla před vámi vhodný sáček. Použijte ho způsobem, jaký vám předvede náš steward. Dámy a pánové, mluví k vám kapitán letadla. Letíme dostatečně vysoko příslušnou rychlostí. Teplota při zemi je celkem příznivá. Viditelnost, no, skoro dobrá. Ne, děkuji, ne. Ne, už je to dost čistý, ne, děkuju. Opravdu, už jsem řekl, že to stačí. Ne, dost! Teď prosím, skoro nic se nestalo. Haló, voláme kontrolní věž Frankfurt nad Mohanem. Tady aerotaxi Pisa 18, žádáme povolení k přistání. Přistání, javol. Ne, tohle není Frankfurt, to je Miláno. Co, Miláno? Jak to, že Miláno? Nedělej si srandu. To není sranda, tady je Miláno, tady letiště Miláno. Fakt Miláno? Domluv se s ním. Takže to, co jsme zrovna viděli, byla dálnice v Meleňánu. Meleňánu! Před námi Miláno, ano? Ale kde jste? Tak co, kde jsme? Radar vás nechytá. Vypadá to, že letíte moc nízko. To je možný, ale my vás vidíme perfektně, pouhým okem. Přepínám. My vás nevidíme. Na radaru vás nemáme. Jsme přímo před tak váma. Tak slyšíte nás, pizdol 8. Maminko, to bolí. Pane bože, maminko, to bolí. To je strašný. Maminko, pomoc. Personál vás ujišťuje, že situace je pod kontrolou. Musím na záchod. Půjdu s tebou. Bude se podávat občerstvení. Necháte mě projít, prosím. S dovolením. Tak, prosím. Tak co pak chcete vy dva? Kam pak jdete? On potřebuje jít na záchod, ale je tam málo místa. Nevejdeme se tam. A právě proto by měl jít nejdřív. Ona pak vy, ne? Nemůžete pochopit, že jsme siamský dvojčata? Ach, ano, samozřejmě. Naše společnost je velmi tolerantní. Vyjeli jste si na výlet? Příjemnou zábavu. Nevejdeme se tam. Netlačte. Ale vejdete, uvidíte. Nevejte to. Promiňte, kde je tady toaleta? První dveře, na které narazíte. Děkuji. Moment, důstojný pane, koukejte, kam šlapete. Tudy, tak, tam. Tak co vy dva tam vevnitř? Co je, ty tam potřebuješ taky? Nemáš něco s ledvinama? Nějaký pak ledviny, to si neviděl, jak mi dal holí mezi nohy. Promiňte, ale vy nejste letuška? Jo, ale mám takovýhle koule. Tady to je. Tak už se konečně uklidněte, vy debile. Jste v rukách odborníků, chápete to? Nebo ne? Tak, no a teďka půjdu a rozbiju tomu automatu hubu. Proboha, kam jdete? Vraťte se! Haló!
Klid, klid, prosím. Pomoc. Nic se neděje. Mám nával krve do hlavy. Dejte pokoj, prosím vás. A co pás? Nikdo vám nedal jiný pomoc. Zůstaňte připoutaná. Pomoc. Zase nele. Nikdo ani hnou. Všechno je pořád. Pás unese 5 tun. Podlaze je díra. Podlaze ve stropě. Přikryjem polovinama. Pane bože, to bolí. Tlaču, tamče. Klid, klid, situace je plně pod kontrolou. A tady jsou ty noviny. Balón. Jaký balón? Já nemám balón. Co, jaký balón? Jděte už do prdele s tím svým balónem. Sakra. Balón. Ticho, žádnou paniku. Přátelé, uklidněte se. Situace je plně pod kontrolou. Tak. To by stačilo, já vystupuju! Zapnete, nebláznějte! Já podržím pomoc! Vrahové, vy jste vrahové! Pozor na vír! To je nebezpečný. To jsou věci. Tady kontrolní věž Casablanca. Tady kontrolní věž Casablanca. Casablanca? No? Ale měli jsme snad letět na ten Mohan. No co když říkají Casablanca, tak to asi bude Casablanca. Tak to radši vypni, nebo nás budou otravovat furt pryč. Vypínám. Když pomineme ty nepodstatné odchýlení z trasy, jako zahajovací let, to zase nebylo tak špatný. Co říkáš, kamaráde? No, to bych řekl. Je to až moc dobrý. Je to víc než dobrý. 3 lidi to přežili, to je úspěch. A dokonce 2 Siamci, oba dva. Jo, ty 2 orientální teplouši, co se zavřeli na záchodě. Hele, jsou tam zavřený už od Milána, běž se podívat, co tam vyvádě za čuňárny. Čuňárny? Zase já? Proč pořád já? No běž, běž. Že by mi hnuli s přistávacíma klapkama, to mi určitě nehrozí. Pánové, pánové, hoši, není vám špatně? Co je to? Dovolte zdvořilý dotaz. Není tu mezi cestujícími nějaký doktor? Tady. Doktor je tam uvnitř, je dvěma pánům hrozně zle. Ale víte, já jsem doktor Práv. Doktor Práv. To nevadí. Lepší něco než nic. Pojďte, pojďte, pojďte. Haló, je tu advokát. A vyrazím dveře. Ne, není zamčeno. Já je otevřu, mám zkušenosti. Pomoc, pomoc. Nenechte se strhnout dolů, jste náš poslední bazar! Člověče, nešajte na mě, zupa se držím! Pomoc, pomoc! Já jsem advokát! Počkej, já ti pomůžu, ne? No, mě! Pusťte! 1, 2, 3! Přišli jsme i o advokáta! Jsem advokát! Kde to jsem? Genitální plastická chirurgie. To bude fešanda. Tak tohle je ten transexuál. Uděláme mu pěknou novou kundičku. Je tu strašný průvan! Víš, mě sere, že se teď řídíme dolů, když nám to předtím šlo všechno jako po másle. Tak nástup! Rychle nástup! Švihejte sebou, vy kutělí! Kazat se s nekojstvím otra, bude to sakra! Tak nástup! Nástup! Ofrem, švihejte sebou, vy kůželíny! A zařaďte se do trojstupu! No tak! No tak, pohyb! Pohyb! Co vy dva, co je to za šaškárnu? Čelem vzad! Čelem vzad!
Otočte si čepice. Kepi dozadu. Promiňte, ten čátek není proti slunci? Jo, ale patří dozadu. No jo, ale víte, to slunce je tamhle před nám. Jo, jo. Sakrdi! Seržante. Ano, pane? Chlapi, je to zlý, už zase nebyl na velký. Má zácpu? Ne, ve válce mu poranili střevo, dostal za to metal. A ani ten metal mu nepomohl, aby se mohl... Ano, pane. A všichni poklusem, pevno se bude blízkat jako Grand Hotel. Běžte. Rozkaz, pane. Vás 10 udělá první ložnici. Vás 10 udělá druhou. Vy na zbrojní sklad. A vy dva noví. Máte ksichty akorát tak na hajzli. Ale promiňte, pane, to snad říkáte jemu, on má takový ksicht. Ticho! Padejte! Vemete kyselinu solnou a vyleštíte loktem! Rozchod do práce! A hop! A dveze! A hop! A už nám zbývá jenom ten plukovníků. Speciální ošetření koncentrovanou kyselinou solnou. Ten hedriák je jako bomba. Dveze a hop! Pocit, že jsme to přehnali. Takže jasný. Za trest dostanete 6 hodin s přivázanýma palcema. To jde? Vydrž, za chvilku už dosáhneme na zem. Drž ho pevně. Ať mu natrhnu prda. Drž ho. Hajzla, počkej. Hop. A švihej. Hele, to je ono. A teď ho zebem, jo? Parchanta mizernýho. Ne, tenhle už je mrtvej, najdem si jinýho. Připravit palbě, zamířit. A hop. Je tam plukovník. Nebojte se, vezmeme to bajonetem. No tak jen kryt, my to vytáhneme. Dělej něco, jak se to dělá. Dělej, proboha, ale nestřílej. Co jste to udělali? Proboha, plukovník. Raz, dva. V každém případě jsme jim zkomplikovali život. Příště už nás nemají za co pověsit. To jsem zvědavý, jak to vyřešej. No já bych věděl. Pozor! A teď budeme pokračovat ve výcviku. Uchopíte granát levou rukou, vytáhnete pojistku, počítáte do 6 a hodíte. Je to každému jasný? Tak, začni. Já? Jo? No. Ne, ty! Tak si to zopakujem. Tak já jdu 6, 2, moment. 1, 4, 6 a hodit! Kde je? Tady! Tady je to? Kde je? Máš ho? Tady kde? To je on! Tak vidíš, věděli moc dobře, za co nás mají pověsit. Víš, na to jsem si nevzpomněl. Pozor! Dostali jsme ověřenou zprávu, že v oáze Tereb se shromažďují vůdci všech loupežných kmenů.
Je to jedinečná příležitost, jak je zlikvidovat všechny najednou téměř jediným granátem. Vím, že každý z vás by se rád chopil příležitosti a ověnčil se slávou. Ale bohužel potřebuji pouze dva neohrožené muže, kteří se vplíží do nepřátelského tábora. Kdo se hlásí k tomuto nebezpečnému poslání, ať udělá krok vpřed. Bravo! Pane, my jsme vůbec... Ne. A protože jde o sebevražedné poslání, hned na místě vás za ně vyznamenám rovnou in memoriam. Já? In memoriam? In memoriam? To by měla maminka radost. Padlým k poctě zbraň! Proč brečíš? Ty jsi ho znal? To jsi ty s Bohem. Upřímnou soustrast. Spí sladce. Užijeme moment překvapení. Běž svázat velbloudy. Hej! Co je? Svázal jsem velbloudy. Výborně, jdeme na to. Nejdřív oplíčíme tu věž, tak pojď. Ruce vzhůru. Zdejte se. Jestli chcete, můžete si zavolat svého advokáta. Odhoďte všechny své zbraně. Určitě jsou všichni tady uvnitř. Všichni náčelníci. Podej mi ten granát. Počkej. Kde pak ho mám? Tady je. Potřebuju nůž, pojď mi svůj. Nůž? Pane bože, někde jsem ho nechal. Asi na velbloudovi. Tamhle je bajonet, podej mi ho. Jo. Tady je. تعال انت منك جباني تعال انت مقبل تعال منك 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 Pojďme na to. Tak dělej, hoď tam ten granát. Hned to bude. Co se stalo? On po mně vystřelil první. Kde máš ten granát? Kam jsi ho dal? Spad mi dovnitř. Tak uděláme další díru.
No tak pojď, teď vrazíme dovnitř. Najdeme ten granát a všechny je vyhodíme do vzduchu. Najdeme granát a všechny je vyhodí. Ale co když přitom zařvem taky? No je to přece sebevražedný poslání, ne? Hele. No jo, co se dá dělat? Seš připravený? No. Tak jdeme. Do toho zavlastelení! Musíme ho sebrat. Člověče, hele, tamhle ta modrá. S nahým pupíkem se na mě dívala tak zvláštně, jako by mě chtěla znásilnit. Hele, tamhle je ten granát. O granát. Mám ho. Ale tam dojít. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Osm, půl, devět, jeden. Odjistil jsi rozbušku? Jakou rozbušku? Já jsem zapomněl. Tak pojď, musíme se vrátit. Proč mi to neřek? Jo, všechno je mi jasný, ano, zařídíme, nebojte se, salam aleikum, nemá smysl naléhat, ano, já nemluvím arabsky, víš ty kluku, no nemluvím, jo, no, nemluvím arabsky, ano, no, tak už neotravuj. Já to nechci. Jsme zachráněni.
držíš? Teď přichází naše velká chvíle. Musíme se chovat jako hrdinové. Ano. Jsi připraven? Jo, jsem. Ale promiň, co pak ty nemáš strach? Ne. No dobře, ale co to tu smrdí? Trošku jsem se připosral, no. Aha. Nesou naše poslední jídlo. Poslední? Já mám strach, že to nedokážu. Jsi legionář, jsi hrdina? Ale ne, tak to nemyslím. Mě nechutná rejže. Co takhle dvě pěkný kočky, 18, to by si zdal, co? Myslíš dvě blondýny? Blondýnky. Blondýna. Je, co to dělá? Odvazují nás. To je ta s tím zvláštním pohledem. Tak a je to. Ach, drahoušku. Promiňte, slečno, vy to děláte z lásky? Ne, z vděčnosti. To je advokát. To je advokát. Ne, ex-advokát. Nyní jsem Cineba, favoritka velkého náčelníka. Díky vám se můj život změnil. Konečně se můžu dokonale realizovat. Vemte si to. Dlužím vám to. Ale ne, děkuju. Ne, víte, děkuju. Máme svoje, které částečně fungují. Co je tohle? To je pilník. To je pilník na přepilování mříže. To nemůžeme přijmout. Cože? Jsme legionáři, prohráli jsme a jsme připraveni za to zaplatit třeba zastřelením. Ne, moment, slečno, chtěl jsem říct, pane doktore. Víte, to si myslí on, ale já bych nebyl, tak já bych... Nebudete zastřelení. U nás máme jiné zvyky. Pojďte, něco vám teď ukážu. Vždyť jsem ti říkal, že jsou to civilizovaný země. Nesmíš dát na první zdání. To je klika. My narážíme na kůl. Co? Vy tedy narážíte na kůl? Ale vždyť přeci mluvili o zastřelení. Nemám rád, když se mi každou chvíli nabízí něco jiného. No právě. Dej sem ten pilník, favorite. Výborně. Tak tedy hodně štěstí. Jo, hodně štěstí. Maria, pano, asi začíná mít to opravdu žízeň. Počkej, mám trošku písku v botě. Cože? Co? Nechali tu klíč k zapalování. Zázrak! Jenom kousek, jo? V naší přehlídce nejvýznamnějších sportovních událostí roku se dostáváme k slavnostnímu vyhlášení vítězů rally Paříž-Dakar. You are the champion.
Dopřejte svým dětem nejkrásnější vánoční dárek, fotografii se sobem. Nejkrásnější vánoční dárek, fotografie se sobem. Navždy si pomůžete tento magický okamžik. Fotografie se sobem, fotografie se sobem pro vaše dítě. Nejkrásnější vánoční dárek na Vánoce vaše dítě se sobem. Nejkrásnější je fotografie vašeho dítěte se sobem. Co chceš? Tati, já se chci vyfotit se sobem. Nevidíš, že to není žádný sob, ale osel, pojď. Promiňte, ale co se do toho pletete? Kdo jste? Veterinář? Nebo hlídač zoo? Nebo laponec? To ne, ale... Tak jak si dovolujete pomlouvat našeho soba? Jak si dovoluju, no, protože to není žádný sob. Na dálku vidím, že to je osel. Hele, dejte na vánočního dětka a koukejte odprejsknout. Marko, prosím tě, pojď už. No tak udělej mu radost, já to není žádný sob. Já ho vysadím. Fotografie se sobem, pomozte tomu pánovi. Pomozte mi rychleji. Pomozte těm dvěma pánům. Fotografie se sobem. Pomozte mi tady. Je ono tak. Fotografie se sobem. Pomozte mi. To je ono, děkuji. Tak do toho, chlapečku, jeden. Hopla, hop, hopla, tak. A teď se vyfotíme. A co já? Vánoční dědoušku, běžte na svý místo. A kam si mám stoupnout? Usmívat se. Tak a už se nehýbat. Nehýbat se a dejte pozor na blesk. Pozor na blesk. Marko! Marko! Uděláme radši ještě jednu, tahle možná bude rozmazaná úsměv. Ještě jednu, tati, já chci ještě jednu fotku na sobu. Ano, synáčku. Přesunem se, jdám, tady se nedá pracovat, tady je moc velký kravál. Jo, a lidi padají jako mouchy. Pánovi, pánovi! Ano? Kdo to zase je? Právě vás hledám. Co byste rád? Jsem majordomus Sousema Sobria a jsem pověřen najmout vánočního dědu pro soukromou slavnost v jeho vile. Vy ale máte z pekla štěstí. Ale my dva pracujeme pohromadě. Ovšem vánoční dědeček chodívá sám. Ale prosím vás, co pak je na to nějaký zákon? My jsme dva a pracujeme vždycky společně. Potřebuju jednoho za milion lir. To ne, o to nemáme zájem. No, počkejte, promiňte, moment. A proč bychom se nemohli rozdělit? No dovol, proč zrovna na štědrý večer? Práce je práce. No dobře, ale Vánoce jsou Vánoce. A milion lir je milion lir. Tak co? Moment, hned jsem u vás. Tak to že ty. Kdo řekl, že to budeš zrovna ty? Tak dobře, budeme losovat. Dej mi nějakou minci. Hlava nebo orel? Hlava. No promiňte, dej mi ještě jednu. Ta byla poslední? No ale tak nic, tak se rozpočítáme. Začneme u tebe. Na sedm. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Šest. Šest, sedm. No ale ty jsi počítal i jeho. Vyhrál jsem to já, takže tam jdu já. No tak dobře, jdi si. Ale co já si počnu? No tak pojď. Dělej, vystupuj, netrucuj. Podívej na ten barák. A na ten krásný trávník. No tak pojď. Pojďte, půjdeme vchodem pro služebnictvo, aby nás hned neviděli, víte? Dobře, ale soba nechám radši tady, mohl vám tam udělat kobliu. Dobře, půjdu napřed. Počkej tu na mě, uprav se trochu a narovnej si parohy, rozumíš, parohy? Pojďte dál, prosím. Udělejte si pohodlí. Tak tedy, jak jsem říkal, pan soudce Masobrio chce překvapit svoje vnoučátka. Jo. Takže až se přiblíží půlnoc, vy naskládáte všechny tyhle dárky do tohohle vaku. Až se celá rodina shromáždí u stromečku a děti začnou zpívat Tichá noc, vy pojďte se mnou. Vy budete schovaný tady za těmi dveřmi. Jo. Náhle se objevíte a rozdáte jim dárky. Jo. Je to jasné? Jo. Zvládnete to? Ale jo, a to všechno jenom za milion. No jistě, tak jsme se dohodli, ne? To jo, ale písemně nemám v ruce nic, že? A to je pravda. Dojdu zatím pro soba, už se vyvenčím. Půjdu napřed. Prosím. No
No co je to za jednání, milion lir pro dva? Milion dají mě, ale stejně je to zlodějina. Co pak já vím, kolik bere takovej sob, co? Ale víš co, řekneme si to na rovinku. Ty stejně nejseš sob, co? Pojď. Dělej, dělej, je tady průvan. Já jsem ti řekl, že máš počkat doma. No, ale kde doma? No jo, teď my domov nemáme. Hele, když už jsem tady, mohl bych ti třeba něco pomoct. Ty a pomoct? Podívej, co jsi tady udělal za bordel. Odkud se mám teďka náhle objevit? Počkej, počkej. Mohl bys třeba... Třeba bys mohl takhle... Ne, to ne... Aha, ale třeba bys mohl... aha, už to mám. Už jsem na to přišel z toho krbu. Vylezeš z komína. Typický komínovej nástup. To je ono. Jasně. To je klasika. Vánoční děroušek přece přichází jedině komínem. Ještě, že mě to napadlo. Ale to jsem přece vymyslel já. Nech toho, nastrkáme dárky do pytle a vylezeme na střechu. Jasně, nastrkáme dárky na střechu a vlezem do pytle. Jsem skutku šťasten, že jsme se tu dnes sešli. Neznám nic krásnějšího, než s celou rodinou oslavovat narození našeho pána, vojského jezuláka. Děkol poněkud odvážně. Je tady dědeček! Je tady dědeček! Pojďte, půjdeme popřát dědečkovi. Veselé Vánoce. Veselé Vánoce, papa. Veselé Vánoce, otče. Šťastné Vánoce, pane soudce. Šťastné Vánoce, papa. Je to pravda, že letos nám dárky přinese vánoční dědeček osobně? Není sladký. Poslali jste Ježíškovi psaníčka, co byste chtěli? Ano. Tak určitě přijde. Slyším hudbu. Jo, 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 to je ono. Pojď dolů, pytel. Počkej. Do prdele, zachytil se v komíně. Jak si mohl zachytit? Jo, podrž mě, počkej, já tam vlezu. Ne, abys mě pustil. Vánoční
vánoční dědeček někam zmizel. Jak to zmizel? Věděl jsem, že to spackáš, debile. Ještě kousek trošku povol, já tam nedosáhnu. To nepůjde. Ale jo. Já se neudržím. Velikonoce. Vyžeňte ty kreteny. Cože? No dovolte, přece jsme zrovna přišli. Dědo, to nemůžeš, jsou to přece vánoční dědečkové. Čí to byl nápad s tím komínem? Ale to je klasika. Promiňte, ale nemůžeme za to, že nečistíte komíny. Jo, máte ho strašně zasviněnej. Ať se Ježíšek na nás nezlobí, dědečkové. No, ale proč jste tady dva? To je tak. To je v rámci zlepšení služeb, rozhodli to tam nahoře. Úplně nahoře. No, tak koukejte rozdat dárky a pak vypadněte. Ale ano, s největší radostí. Tak, tenhle pěkný balíček, ten je pro... Viktorka! Ah, dynastie Ming. Ano, Ming. Viděl jsi to, vánoční dědeček rozbil čínskou vázu. Tak, hezký Vánoce a šťastný nový rok, že? Tak tohle je pro Viktorka, doufám, že si to ty tu máš, chlapče. To je pro Francesku. Ach, to je krása, to je pro mě. Zbožňují dárky a překvapení. Šampaňci! Proboha, pokryjte ji. Moc se v tom nevyznám. Pusťte, že to děláte. No tak pište pryč. Nechci mě. Něco na ní, hoďte. Řekla jsem, pusťte mě. Jo, promiňte, ale řekněte, pokryjte ji. Já se vám řekl. To je něco jiného. Ale nemůžu. Dějte, já to chtěl pryč. Třeba kobercem, tak pozor. Pomoc! A tady máme další krásný dáreček. No tak, rozbal si to. A ten je pro babičku. A to jsem já. To bude nejspíš nová zubní protéza. To je dárek ode mě, mama. A moc ti děkuju, synáčku. Tak a teď se podíváme, co tomu schází. Koukneme se, proč to ovládání nefunguje. A teď už by to mělo jít. No, pane Sohrse! Pane Sohrse! Pane Sohrse! Mama! Synáčku! Synáčku! Bože, pozor, co to děje? Nějak se to zaseklo. Pokryjte ji někdo. Já hned to bude, já už mám. Pokryjte ji, pokryjte ji. Vás vyměl s vás, sad. Vy mě padnete a ty jdeš nahoru do pokoje, ty nestyď. Sakra. Moje pohovka. Všechno nám zničí. Ne, sbírku, kapu, ne, prosím, ne, ne, Pomoc, hoří, uhasně. Gentli, o to se postaráme my, žádnou paniku. Co chcete dělat zatracený ničemové? My to uhasíme, my jsme odborníci. Tak dost vy, ignoranti, zavolejte hasiče! Ale na co volat blbý hasiče, když máme všechno pod kontrolou? Jo. Jenom žádnou paniku, pojďme rychle. Tudy. Pojďte za mnou. Pardon, hned jsme zpátky. Další Ming! Maminko? Další Ming. Hasiči, hoří! Přijďte okamžitě, Rivia Martello 12! Rychle. Ale proč obtěžujete veřejné služby? My jsme tady, my a my se postaráme o hasiče, další ohnisko!
Tak, a vlastně jsme další ohnisko. Jen klid, my jsme tady. Kampaňské! To chce klid, klidek! Děti, chci to vidět, jak jsi mokrá! Trochu se uprav, no! No, no tak! Tohle už jsou opravdu poslední ohniska požáru a pak už budeme úplně hotoví. Musíme zachránit Šileněna! Boží dopuštění! Pánové, my jsme tady byli první, tak koukejte vypadnout! Panstvo, požár byl zkrocen! Zdá se, že už je tady. Tak, teď, když už je zase všechno v pořádku, tak myslím, že je na čase, abychom se rozloučili a poděkovali vám za pozvání na rodinný večírek. Jo, na večírek. Tak nashledanou a děkujeme za všechno. Nashledanou, eminence, ani člověku nepodají ruku. Tak nashledanou a k vaší nádherné vánoční oslavě vám gratuluji a přeji vám všechno nejlepší do nového roku. Děkuji, nashledanou. Nechcete svést do města? No, jestli máme stejnou cestu. Svezeme se spolu. Jo, nastupte si první, ano? Tak příjemnou zábavu. No, možná, že vám přijde taková malá složenka. Všem hlídkám, všem hlídkám. Dva maskovaní zločinci nám ukradli vůz, postavte zátarasy. Pozor, pozor, do prdele práce. Podívej se. Pane Komáry, ano. Ježíšku, Anáčku. Utíkej, honem, no, honem, honem, utíkej, no. Co kdyby jsme nastoupili? Tady. Promiňte. Dovolením. Vážení cestující, promiňte, ale příští stanice vystupujeme. Promiňte, šéfe. Promiň. Okamžitě si vystoupíme. S dovolením. Pozor, další zátaras. Pozor. Dali pozor. Sesty, sesty. Půjdeme rychle pryč. Vystěhovali nás. Jo. Jdeme. Jdeme. Všude dobře, dobře, dobrý. Pták a benzín. Co to je náš plakát. Všechno, co sem nepatří, pryč. Vyrážíme to pryč. Vy taky, Mara. Vy taky, no jen se, nedržte se toho. Pusťte se. Pryč. Dobře, máme jistě. Už je tady, ale oni ne. Někam zmizeli. Najdem je.
Přece se nevypařili. No, konečně jsme doma.